Ahoj, toto je další video a doufám, že vám toto video nepřijde trapné, protože toto natočím otázky pro Luci Sokolíkovou, Emilku. Takže první otázka je, jestli budeš natáčet videa jako challenge nebo tak něco, a těch otázek bude 6 nebo 10. 6. A druhá otázka je, natočíš se mnou pak video? A třetí otázka. Jestli budeš točit i třeba další ten Titanic, ty jsi mi to slíbila po Vánocích, takže. A čtvrtá otázka, dáš mi odběr a lajky? Pátá otázka je, natočíš nějaký speciál? Už si myslím, že já jsem tě taky odebírala, tak prosím zkus natočit speciál. A poslední šestá otázka je, budeš točit další video o kosmetice? Tak a to bylo všechno a ahoj.